Jmenuji se Taťána Groušlová a jedním z mých velkých koníčků je pečení medových perníků. Perníčky peču od roku 2000. 2000, kdy jsem byla těhotná, čekala jsem svoje dvě děti, syna a dcerku. A protože dvojčátka, tak jsem byla trošičku tak indisponovaná pohybově. Seděla jsem pořád u stolu nebo u televize a přišlo mi to trošičku takové nezodpovědné, tak jsem přemýšlela, jak svůj volný čas vyplnit a tehdy se to stalo. Poprvé zadělala těsto na perníčky. A jak? To už vám teďka ukážu. Perníčky peču nejen na Vánoce, ale v průběhu celého roku, ale protože teď máme před sebou Vánoce a vánoční období, tak budeme teď péct perníčky. Do misky nasypeme půl kila hladké mouky, 125 gramů rostlinného tuku, takže 125 gramů medu, 2 celá vajíčka, 190 gramů moučkového cukru, trošku kakao, to kakao tam dáváme kvůli barvy, perničky jsou pak hezky barevné. Pak tam máme trošku takové chlapské ingredience, ale ona tam má svůj význam. Krásně voní. A nakonec přidáme prášek do perníku, který právě dá těstu tu správnou vůni a často také barvu. Máme těsto připravené. Takhle pomalu, trpělivě, s úsměvem a určitě dobře naladění se pověnujeme těstu, protože je to tak krásná a příjemná činnost, tak je optimální si těsto na pár hodin odložit do lednice. Posypeme si pracovní plochu moukou. Jednoduchým způsobem vykrajujeme. Perničky před pečením potírám rozšlehaným vajíčkem. Jsou pak krásně lesklé a i poleva na nich o něco lépe drží. Ale je to hlavně z estetického hlediska krásně vypadají. Pečeme podle potřeby zhruba asi 10 minut na 180 stupňů. Když už vidím, že jsou perníčky v troubě skoro hotové nebo hotové, tak perníčky vyndáme. Perníčky, myslím si, že jsou pěkné. Tady je vidět, že jsem si nedala úplně záležet na potírání toho okraje, ale vůbec to nevadí, protože když si přivoníte, když máme perníčky upečené a jsme připraveni na zdobení, tak zdobíme bílkovou polevou. Pro začátek stačí jeden bílek. Do sněhu postupně přimícháváme moučkový cukr, který jsme si osili přes sítko, a to proto, aby v cukru nebyly hrudky. Takhle by se zdálo, že by už to stačilo, ale ne. Já si vezmu ještě na dochucení trochu citronové šťávy. Zase doporučuju přes sítko, protože jakékoliv zrníčko z citronu by mohlo zase ucpat zdobící sáček. Teď se mi zdá, že je poleva možná opravdu příliš hustá, ale než ji doředím, tak bych ji na chvíličku nechala odpočinout aspoň 5 minut a pak znovu prošlehala a pak budeme moci už naplnit zdobící sáček a zdobit. Polevu pokládám na perníček tady z toho zdobícího sáčku a když mluvím, že pokládám, tak vám teď ukážu, jak to myslím. Samozřejmě, že se dají vrstvy na sebe pokládat, ale pak je velmi důležité, aby ty jednotlivé vrstvy byly náležitě suché. Maluje na ty perníčky, poleva se pokládá a vůbec nic vám nebrání třeba i ochutnat tu polevu, protože tím, že tam je citron, tak to není vůbec jenom sladké, ale ta poleva i
hezky chutná. Teda jablíčko, srdíčko, tak a teďka si ještě dobarvíme tady to naše malinké potěšení. Protože tady už se bojím, aby se mi ty barvy nespojily. Tak si vezmu opravdu teď kousek takového malého dřívka nebo něčeho drobného a hotovo. Zkuste to, je to nádherná terapie.